No, takže asi takhle. Jsme něco v kolem kilometru. Na takový super lesní cestičce. A jakou úžasný cestičce, jo. Jak vidíte, je proti mně auto, tak jsem hotovej. Jeden z nás by to musel hodit do škarpy, no. Teď bude ještě, myslím, jedna otočka. Tak vám ukážu. Nějaký výhled. Tady myslím, že... Vrcholek je 12, je hodně, takže já myslím, že se furt pohybujeme kolem toho kilometru. Taková super cestička. Pro 10 autíček, že? Hermistr is jockey. Fuj, mě je zle. Jaký obludy tady žbou. Fuj, tady byl. Teď jsem docela rád, že jsem dole, protože já vám ukážu, tady zastavím, dole. A ukážu vám, kde jsem byl teď autem. Kurva, tyhle nespevněný sračky, abych se z toho posral. Aby se člověk bál, že něco urve na tý malý obludě. Tak. Tak. Instalovaný výkon 1,7 MW. Tamhle nahoře je někde vrchol. Mám vlastně houby, kecám vrchol. Vrchol je někde tamhle. A tamhle je nejvyšší. A tamhle vedle je ta nejvyšší hora těch hodně moc. Ne. Jo? Tak kecám. 1200 má tamhle ta kopule. Tohle je něco přes kilometr. Aha. No, prostě byl jsem víceméně v kilometru s obludkou malou. Ten si to dává, chudá kaučák. Co se mnou nalítal, asi ještě nalítal s někým jiným. No. Tak, to je křížovatka. Doufám, že mě něco sejme, hele. Přijím štěstí. Kolimbě, jo dos, tam si jen kamionsky. Ups. Já si udělám malinkatý videjko. Ty vole, má ale mě přijel golf, ty. Musím být trošku opatrný, ty. No, dabong, tamhle. Pár ostrůvků, já nevím, jestli to bude vidět, ale aspoň něco natočím. Já jsem něco vyberu z těch záběrů, si budu